2 dny cesty, 1400 kilometrů a nejdůležitější závod sezóny. Michal Reichert s jeho týmem vyráží do lotyšské Rigy na souboj s těmi nejlepšími driftery Evropy. Je to první závod s úplně novou technikou Tire Killer Evo 3. Příprava tohoto speciálu trvala 2 roky. Z původní M3 E92 nezůstalo krom karosérie skoro vůbec nic. Na zakázku vyrobené díly a jen ty nejlepší komponenty posunuli Evo 3 na top světovou úroveň. Celý tým odvedl obrovský kus práce. Vyplatí se ale veškeré úsilí? Tak jako, že bych vyhrál rovnou s novým autem, který není úplně 100% připravený. Bo ono je 100% připravený, ale jako není to úplně tak daleko, jak bych chtěl být, ale to samozřejmě se ani nedá. Prostě s ním závodíme už od té doby, kdy je schopný závodit a samozřejmě se to všechno vyladí až časem. Takže nevíme, co na nás vybavne. V podstatě minimum pro mě je, abych se kvalifikoval, to je jako pro mě cíl. A i to bude náročný, protože tam je samozřejmě šílená konkurence a 25 závodníků jede domů. Takže už jenom to je pro mě úspěch. Já jsem se naštěstí vždycky kvalifikoval. Za celých těch 5 let, co jezdím, tak jsem vždycky kvalifikací prošel. Nikdy jsem domů nejel. Ale často to bylo hodně těsný, že jsem měl 32. místo. No, uvidíme, určitě to zvládneme, závat to nebudeme. Tak jsme akorát dorazili do Rigy, začalo chcát, stavíme depo v dešti. Není to úplně ono, ale jsme tady, jdu se zaregistrovat, jdu se vyfotit na livestream a jdem vybalit, připravit zbytek věcí, zkontrolovat auto, dodělat nějaký detaily na autě a tak dále. Série Drift Masters je největším driftingovým závodem v Evropě. Účastní se jej nejen nejlepší závodníci Evropy, ale i světa. Běžně má tato série 6 závodů během celého roku. Aktuální pandemická situace ale omezila celou sezonu do jednoho jediného eventu v Rize. Jezdci tak mají šanci ukázat to nejlepší, co v nich je během jednoho jediného závodu. Slyšíme se? Neposlyší. To je skvělý zvuk jak svině. Slyší Aleš? Aleš slyší. Už teďka stojím na startu. Tak dávej. Za mě návštěvy je jasný, že si nemohu dát, protože jsem byl poprvé. Ale jinak ty zbylý 2 zóny a ta jedna průjezdná na ten čumák, tak bylo za mě OK. Tam si neodlevil, tak to bylo dobrý.
To dělá to, kromě Dínovi všem to dělá tohle. Víc nebo míň, ale... Masakr ta trať, ale to auto je ještě větší masakr, to je hrozný. To je Německa. To je nechcopé. No, No je to masakr, fakt to je bomba. Začátku měl co dělat, aby to rozhodil, to je to strašný grip, strašný grip. Tak na to musí víc stát. Bylo to výborný na začátku, super, akorát tu třetí zónu na předek si přetáhnul. Jakože jsem byl moc vevnitř nebo venku? Byl si mu před tím kolem za zónou, čili byl si na výšku. Jo, dobře, díky. Jo, za mě na té jedničce pořád děláš chybu, že nejedeš víc ke kraji. To vůbec nevadí, když tam na začátku malinko vyjedeš jako na hranu. Tam je normálně asfalt, jako v klidu, vůbec se toho neboj. Je 20 minut do konce, to budeš rád, když se dostaneš 5-6 minut před koncem, když se dostaneš na jízdu. Ale v klidu, jo? Žádný stres, máš spousty času. Chceme vidět poslední perfektní jízdu před kvalifikací. Nebylo to jako úplně jak... Zatáhnout jemně, jestli... Párkrát jakoby zatáhnout, povolit jenom, jo. No, zatáhnout, povolit. Zatáhnout. Jo, dobrý. Michale, tak ten obrubák v pohodě. Tady je jak je pod nádrží, trubka, tak tam máš červeno-bílý. A potom, co je ten jekl, co chrání palivo, tak je poškrtaný jenom. Dobrý, ale zajímavý nápad, určitě na slovo. Úplně dovnitř. Jo. A když No, jasně. rádoby po hraně. Což je na hovno. Oni počítají obě kola? Jedno? Ale teď ti něco ukážu. Za tohle to ode mě máš pusu. Vyjel si na venek, tady si zůstal na vnitřku. Na hraně. No, jasně. A teď si krásně projel a jel si dál. To je super, že si pokračoval v té lajně, že si pokračoval dál, čili si se přiblížil až na hranu, což bylo super. Tohle To je hustý. dobrý, jak debil. Vidí, proto jsi to nepustil. Tohle bylo fakt dobrý. Dokonale trefená druhá zóna. A podívej se na ty vrata. Jo. Super. Vrata jako kráva, ale teď si měl hnout malinko volantem, aby ses dotáhl na tuhle Jak se mohnou volat, když mám to nejde. Ty jsi měl plnej, ne? Jo, to už mi to klouzalo, ale to bylo A ta tady, poslední, kdy už jsem tady měl si byl 30 gumy. čísel od hrany. 30 čísel ti chybělo do trefení té zóny, ale na té dvojce to byly vrata jako hovado. Do té doby, A dokud bylo jsem to se dobrý. bál a nenajížděl jsem na moc rychle, tak to prostě jelo na vnitřek. Já ti to nebudu říkat. Jo. Tady si jel dobře, si jel na prostředku tý, a pak jak ten rádius se mění, tak když všichni tam dělají mírnou korekci, dotáhnou se zpátky na ten prostředek a krásně to potom projedou. Jo. Ale teď to bylo fakt super. A bylo to na těch zhulených už, měl jsi tam 3,5 baru a bylo to dokonalé. Fakt super. Když vyjde nástřel, tak to pak vyjde celý. A to si měl teda, jo, máš tady trojku, jasně, jo. Žádná čtyřka. Jezdit trojku jenom. Právě nějak pročistý. Musím jet už.
next one is Michael Reichardt. Yeah, Michael Reichardt from the Czech Republic representing his brand new car. So a new build for Michael Reichardt for 2020. I said this car, a lot nicer chassis, a lot more power. Well, what can he do right now as he comes firing down? Very ambitious initiation. Yeah, and washes himself way out of outside zone 1. Now he's got work to be done. Tries to collect that front clipping point, does manage to get out to outside zone 3. And again, yeah, off that line, sacrifices outside zone 5. Big handbrake drag as he gets the rear wheels in outside zone 6. Not as close to the wall as we'd like to see, but just rubbing the tail light along the wall at the very end of the run. Yeah, I love this guy. You know, if you could power a car on positivity, this car would have 2,000 horsepower. You know, Michael Reichardt, one of the most positive, upbeat guys on the grid. He's one of my favorite drivers on the grid. I say it every year. He just has such a positive attitude and aura around him. Sun's going down behind the trees. This place is beautiful. We are all anticipating tomorrow, and then we are with our last driver of Q2, Michael Reichardt. Well, he may be the most positive and fun guy to be around the grid. He's got a brand new car. He wants to prove a point, and he's absolutely gone mental on that entry. He's entered and then straightened it, and then, you know what? Perfect on the scoring zone. Oh. Reichardt's dropping wheels. He's going for it here, Ian. He certainly is, Dave. Very wide. He stays in it. That's huge commitment there from the Czech Republic driver. Oh, but throws too much at it in front of the grandstand. Overcooked it. Just trying a little too hard. He was going for top spot there in that qualifying session. Prostě když to tam napíšeš, dáš mu to tam před. Malý úhly. Počkej, ale tomu musí dát na stínítko, vole. Dej mu to ale počkej, už dořešili kluci ten head-up display, že by tam napsali menší úhel, jebele! A že bychom mu to tam psali rovnou. Malý úhel, blbče, rukáv, přeřeď si, čtyřku ne! Ty vole, to bylo líbový, ty vole, spotel přes head-up, ty vole, ještě VR braille v helmě, víš co? Že bys mu tam dával normálně ty cedule. No jasně. Trojka, čtyřka. Tyhle, ale my jsme přesně řešili, že bych mohl něco třeba, že bychom udělali tu telemetrii a že bych něco mohl nezávisle na něm, víš, jako tady odlevíš. Ne, nic takovýho. Tady nepřidáš, chlapče, tady ne. Jenom escape. Teďkon, když s ním budeš jezdit, tak v této části se soustřed na to, aby si jim jezdil čumákem na dveřích, aby si nejezdil ve stínu za nima, protože tady a tady je riziko toho obrubníku. Takže ty, když to neuvidíš a budeš za nima, tak je hrozný problém toho, že vlastně bys byl dlouhý a rozhodí tě to. Když bys byl takhle, tak vlastně tady by si vyjížděl na obrubník. Takže ty se musíš snažit, aby si v této části jezdil na dveřích. Tady už je to pak jedno, protože tady už je to otevřený a tady už jako máš víc místa. Takže ty při tom nástřelu, když pojedeš druhý, tak musíš mít tu pozici. I kdyby si jel 2 metry za ním, ale musíš jít na něco, protože jak bude hulit, tak bys neviděl tyhle místa. To je pro tebe strašně důležité. To je jediný, na co se soustředit. Já ty pohoním, aby
have two more drivers, I think, in my personal opinion, are going to put on a great show here. A guy that we know and love, Michael Reichardt from the Czech Republic. He goes up against Ivanauskas from Lithuania. He's very fast on this circuit. He's been absolutely flying. He did was the higher qualifier, so he will lead. Will the tyre killer Michael Reichardt be able to throw down in a brand new car for this season? Ivanauskas now not messing around, gets that car deep into the outside zone, put flat to the floor as he comes. Oh, way too wide! It's going to be almost an impact. Clown, you sound sloppy though, come on. Kurva stalo? Masakr. Co kde? Kamu? My to tam? Musíme se kouknout hned ze spoda. Strašný rány, jak jsem jel na tu zeď. To bylo nekontrolovatelný prostě. Jsem jel na tu zeď a vyskočil jsem do vzduchu ramenem o ten obrubník. Že zdal ránu, ne? Že mě auto něco dělalo, ale ty jsi dal ránu. Ne, já jsem dal ránu normálně na rameno na dálnici. Já mám od 3 lidi zprávy a všichni. Narval to, vole, bokem toho do Michala, vole, říkám, tak byl moc blízko, je to v p***. Je to v p***, ty vole, pak jsem zůstal stát a takhle si to zvedal ruce, ne, říkám, tak co je do prdele? A já hlavně do vysílačky. Říkám, ty vole, je co něco je? s autem a nic, ty vole, říkám, do p***ce. Teďka mi píšou, Michal postupuje. Počkej, kolik? Vole, jak může postupovat do p***? Taky, ale já jsem si 2,5? nemohl vůbec nic dělat, 2,5 je dobrý. 2,5. It is our last battle of the top 16. Max Heidrich from Germany goes up against the Czech Republic's Michael Reichardt. And this is the one that's very much in the balance. Max Heidrich has been in this car for a couple of years, fine-tuning it, but it is Michael Reichardt in a brand new car that's trying to prove himself this weekend. These guys have been through the wars in the top 32. So let's see what happens here in the top 16. And here we go, a very strange initiation from Michael Reichardt, but he pulls it off. Yeah, I thought it was going to go all wrong there for Michael Reichardt as Max Heidrich drops the wheel up the curb, and you can see there Michael Reichardt now way on that wrong line. He's on the inside of the circuit. He's going to have to avoid Heidrich on the transition. Now makes a dive, but he's going to get very close to the wall as Michael Reichardt hangs into this one, Dave. That is a very scrappy battle. Yes, not a perfect lead, not a perfect chase, but Michael Reichardt at times there looked like he just didn't have full control of what was happening. He sort of... Big factor, we talked about it yesterday. The sun shining through the windscreen to the car now. It's starting down in the sky. Well, here we go. Another wobble again on initiation. A big angle from Michael Reichardt. As we lose Max Heidrich in the smoke created from the back end of that BMW. As now Reichardt goes
super wide. He kicks dirt in the face of Max Heidrich. Heidrich has to bail out of it. Gets himself back into it now in the transition and dives into the wall, but he's way overcooked it as Max Heidrich in on the inside of the circuit, doing a rolling burnout, trying to find the side of that BMW. How did Max Heidrich not spin the car there? How did he not spin it? I'm not sure. He was on the edge of the full steering angle. Libore, přizouváme, jo, budeme tam, takže jdeme na to. Jo, jdi se oblíknout. Ale musíte se oblíknout a jdu zpátky na start. To bylo jako, že jsem se jenom nakonec jak jsem ani teď, pak jsem zůstal jak dým u toho oblíku a pak jsem nemohl dotáhnout tam, takže jsem tam na něj říkal jako to normálně. Teď to bude lepší. Je zatraceně rychle. On and they're ready to go back at it again. It's the last battle in the top 16 and one more spot in the top 8 up for grabs. Very messy runs from both at the first battle. Are we going to see even more carnage on the second, or will they tidy up those lines? Let's see what happens as they come off the line. Heidrich to lead, Reihart to chase. Here we go. Yeah, look at these Fruta gears, they go. No mistakes this time from either guy, and Michael Reihart jumps right up to the side but gets lost a little bit. Transitions way too early to try and make the dive onto the side of Max Heidrich's car as Heidrich fires through the middle of the circuit, starts to pick up a lot of pace now. There's a German driver, but he's sacrificing clipping zones and once again dials on big angle and gets himself out of that outside zone. A huge mistake for Max Heidrich there in the lead position. I think we've had the same issue again though with Reihart getting lost in the smoke. He kind of had, especially coming back towards it. Nebyl blízko. Michale, bylo to lepší než v té první rundě, takže se nemáš vůbec co stydět. Teďko chci stejný kolo, jako si jel v té první rundě litrem 100%. And it's just worked out, or it hasn't. So we got one more run to get it done here between Reihart and Heidrich. It's the last run of our top 16 guaranteed, but who's going to be going through those top 8 spaces? Will it be Reihart? Will it be Heidrich? Still plenty of action. I feel left in this one as Reihart again. A little bit of a wobble on entry, fires the car in, and Heidrich is way off the track. And he's gone off the track, and he has hit the ground. Please don't step, you wanna be one of my pet peeves. The more beat, the better. Sound gay, but you all wanna sleep together. Okay, in the club, we don't sneak Berettas. Why not? We got so much street credit, the fucking police let us. Now that's bullshit, cause we don't back heat. So come and get your head cracked at a fat meat. Moving this on now, making it bump loud, shaking it bump wild, breaking the pump style, faking the funk pound. Don't watch the pump, what now? Watch your bounce shit get so down. Click, click, pow, nah, what? Just what I thought was up now. Nerad to říkám, ale jsi dobrý do piči! Kurwa, to je masakra. He'll like being in that position. He can do his own thing for the first one. Michael Reihart, though, do not count him out of this one bit. He's fought his way through everybody today. Can he fight himself through the favourite Jack Shannon? Jump from Shanahan there and straight off the line. And Shannon firing through the gears. He's going in as aggressive as possible here. Big throw from Shannon. Reihart left a little bit, but now he's catching. Yeah, now it's starting to reel in. Jack Shanahan as they go very wide. Michael Reihart stays in it though. Unbelievable. Look at Michael Reihart glued to the side of Jack Shanahan. An unbelievable transition. He's going to find himself in the middle of the circuit. Can he work it out? He certainly can. As he goes for a brave dive onto the door. Michael Reihart out of nowhere. The Czech driver says, this is what I've got and I'm bringing it to the fight. Incredible bravery from Michael Reihart. And the Czech Republic will be proud this evening of this man flying their flag. He didn't back out one bit from that battle. Stumbling them all
words, I'm that excited to get this one. I think you're going to see Jack Shanahan absolutely glued onto the door. And Mikael Reichardt, they come off the line. This is for a spot in the final four. The final spot left. Through the gears they go. Reichardt, big feint initiation. Shanahan jumps up onto the inside straight away into the smoky ghost, Dave. Yeah, Shanahan right at the door. Wow, what a transition from Jack Shanahan. There was a millimeter in that, and he's going to go at it again here as he comes through the smoke cloud. He's right with Michael Reichardt, but an amazing lead run from Michael Reichardt right now as Shanahan dives into the last corner and has to sacrifice a bit of line, and he makes an error, Shanahan. Makes a little bit of a wobble, and Reichardt right to the wall. It's the best work Michael Reichardt has ever put in, I think. Zpátky do depa, bohužel Michal pohrá, ale ty vole jako klobouchou, Michale, super jízda. Já bych to napakrál. Přesně tak jsem říkal, ten lídran byl fakt topovej, to jako na kolobici, jo, ten lídran byl jako hustej. Ty vole, i v té zdi jsem tam zajel. Thank you. První místo Ir James Dean. Na druhém místě Piotr Věncek z Polska. Jack Shanahan se umístil na třetím místě. Michal Reichert i druhý český závodník Marko Zakouřil skončili v top 8. Je to skvělý výsledek, který jen potvrzuje, že se česká drift scéna může rovnat evropské špičce. Tak máme to za sebou, jedem domů. Ne úplně domů, ale jedem. I am negative. I'm positive, don't worry. I'm kidding. I am positive people. But the drifting, yes. I'm positive guy. Yes, me too. They told me on test for COVID. Ah, really? Yeah, that's you are very funny positive guy. Yeah, funny That's guy. Funny guy.